Ervín? Martin? Brickner, ano? To hraje, ale pozor na něj. Lápno. To ale zvedá, viď, Robert. Výborně. Já si myslím, že na pláži, vole, hoši. Sandálky. Hoši, vy je zlikvidujete, ale. Ervín. Hvězda dne. On to docela má noze čověče, ten Ervín. Dlouhý. Vole, to máš nechat. Dobré. Jardo, ty vole. AC Sparta. Hop! Ervin už po tobě pokoukuje, kamaráde. Hele, hele, hele. Ty vole, má tepláky, hoši. Bude tlakačka. No, to hraje s tebou. Právě proběhla rozmluva s ostatními hráči. Ano. Nazdar, Spartané. Martin. To mi neříkej, slávy tady nejsem. Pozor, ty vole, to je eso. Pozor. Tak se nej u nás, ne? No dám si asi nějaký tyko. A co? Ty dáš nějaký tyko. No to je hotový, jo, já si to myslím. Napřištěnek. Dobrej balon, Ernej. Lowy. 6-3. Kdo to kopnul, Baroš nebo Udo? Kluba. To byl právě Fenin. Vápno, ano. Peťa. To má velkou hlavu, vole, to je potom velký. Jarda, ano, hra? Špatný hlavičkování. Teď se nemůžeme říct, že on dělá reklamu na čokoládu. To je Milka, vole. Kráva už je nebaví, tak tam dává. Nehádejte se. Postupně, hoši. Výborně. Ligoví hráči, pozor na ně. Jardo. No. Vole, to musíš do toho balónu. Když se tam lítá. Tak se mu tam motal ujfaluší, vole. Tam vás je jako můh dneska, ty vole. Samý prasa tam, samý prasa tady. Od nich prase neplatí. Hvězda dne. 10-5. Kluci, Kripnerovic.
Výborně. Výborný. Ty vole, tady je liga, hoši. Pozor. Točíš to, doufám. Já jsem to dala podle sítě a byl v prdeli. Ber mu to taky všechno. To jsem uměl nechat, vole. Krka v červen, krkavá. Za tebou jsou další 30. Jardo, ty jsi se rozbíhal, lidko. Ty máš všechny míče, ty vole. Jardo, ty já nemusím, ty jsi tam 12, ne? Jsi nebezpečnej, vole. Ano, Wi-Fi, o, je to. Krávo.